Tak je to, teď je to strašně ještě brzo po tom zápase, člověk si to musí trošku ještě nechat projít, ale samozřejmě ta porážka dneska mrzí. Vzhledem k tomu průběhu toho utkání, to jsme odbránili v té druhé třetině všechno. Pak samozřejmě nedali jsme dlouho gól, ale v tom závěru jsme udělali dvě takové školácké chyby a Kladno to využilo. Já prostě našim hráčům musím poděkovat, dřeli a bude teďka míč na naší straně, budeme hrát doma, uděláme všechno pro to, aby jsme ty dva zápasy vyhráli. Tak ty zápasy jsou strašně vyrovnaný, já si myslím, že to je takový dvě mužstva, které proti Prostějov je hokejovější, působí prostě hokejovějším dojmem. My ten hokej máme jako upracovanější, takový, je tam víc chyb, je tam víc takového úsilí. Myslím si, že jsme prostě měli, myslím si, že jsme byli šťastnější ve obou zápasech a proto máme dva body, ale ta série bude dlouhá.